62 minuty poczuto Leo Kopu i Żuel na 1-3. Hráči jsou čtyři, Jiří Kroupa. Palec za hlavu, můžeme zbohnout, bolí to jako krásně. Bez biče úplně. A nebo takové? Tam nehrál ani náhodou balon. To už jsme pořádně, ty. Ah!
No, nie ma problemu. Nie ma O, tak co to szakujesz ty, bube? Dobra, ale ja to nie uzyskałem. O, ale jeszcze!
Ještě na včerejším utkání v krajském přeboru Třešnické Ačko prohrálo doma s Rokycanama 2-0 a Hrad porazil Kanovice 9-0. Dozadu! Hřiště opouští hráč číslo 7 Matý Michal, nahradí hráč číslo 15 Čech Jaroslav. Dobrý míč. Ty krávo. Co máváme tady? Ej, daj, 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 da